Já vás zase zdravím, moji žáci, a dneska bych vám chtěla ukázat, jak si prohlídnout mnou opravené vaše úkoly. Když vy vypracujete úkol, odevzdáte ho, tak já ho zkontroluju a vy si můžete prohlídnout, co jste třeba měli špatně nebo co jste měli správně, a nebo se podívat, kolik jste za to dostali bodů. Jak se to dělá, vám ukážu teď. Teď jsem přihlášená tady na profil Karla Tajného, našeho virtuálního žáka, který se účastní kurzu Matematika 6. třída. Když se Karel chce podívat, co udělal správně nebo špatně, má několik možností. Jedna z nich je použít tady tuhle ikonu, která se jmenuje Vaše práce nebo Tvoje práce. Když na to kliknu, objeví se mi takový přehled, kde je jméno Karla Tajného, zákonný zástupce jsem já, což není sice pravda, ale dejme tomu. Tady je vidět, kolik procent z celkových 100% už Karel splnil z těch úkolů. A tady jsou ty jednotlivé úkoly pod sebou. Je tam vidět, co je zadané, jako třeba tento úkol a tento úkol, který ještě ani jeden z nich není splněný. Ale tady Karel už jeden úkol odevzdal, úkol číslo 2, který se jmenoval Procvičuj. Je vidět, že tady odevzdal jeden dokument a dva obrázky. Termín na dokončení je tady, vidíte, zítra v 19 hodin, ale protože už to odevzdal a já jsem to zkontrolovala, tak tady je vidět, kolik bodů z kolika dostal. Dostal 30 bodů ze 70, protože tam byly nějaké chyby. Jak se podívat na to, co bylo správně a špatně? Kliknete na ten úkol, tady uvidíte dva odevzdané dokumenty. Jeden z nich je přímo dokument, ve kterém jsou výsledky. Když to rozkliknu, uvidím přímo ten soubor, který Karel odeslal, tady napsal výsledky a já jako učitelka jsem mu tady vyznačila zeleně to, co bylo správně, červeně to, co bylo špatně, anebo nějakou poznámku. No, můžu to zavřít, když si to prohlídne Karel, a jdeme dál. Někdo z vás odevzdává úkoly ve formě obrázku. U obrázku je to trošičku složitější, když to rozkliknu, uvidím obrázek ve stejné podobě, jako mi ho Karel poslal, nebo jako jste ho odeslali vy. Tady je potřeba potom tady vpravo nahoře kliknout na tři tečky a vybrat si v nabídce Otevřít v novém okně. Když to otevřu v novém okně, na první pohled to vypadá, že ten soubor je stejný, ale jak vidíte, tak je tam přidané tady toto. To je vlastně komentář ode mě jako od učitelky, co jsem tam Karlovi napsala. Napsala jsem, že tento sloupeček je správně a Karel, pokud si to přečte, jakože dejme tomu, že já jsem teď Karel, tak tady kliknu na vyřešit, jakože jsem si to přečetla. Kromě toho můžete samozřejmě poslat nějaký odkaz na ten komentář, ale můžete, když na něho kliknete, třeba i paní učitelce, to znamená mě odpovědět. Klidně tam můžete napsat třeba, to bylo lehké, nebo kdybyste něčemu nerozuměli, naopak, tak se mě tam zeptat. Dáte odpovědět a tady budou vidět vlastně všechny otázky a odpovědi. Pokud ale mám pocit, že už jsem to jako Karel pochopila, tak tady dám vyřešit, komentář zmizí a já se můžu vrátit k přehledu svojí práce. Tak. Tady dole je pod každým úkolem vidět taky naše konverzace soukromá. Jo, tady jsem Karla upozorňovala, že už má poslat výsledky. Tak. Když se podíváme zpátky na přehled všech úkolů, tak uvidíme, že brzo Karla čeká odevzdat zítra jeden úkol, odevzdat zítra druhý úkol, tady už má jeden splněný. A tady je úkol, který nemá, nebo který má termín odevzdání, což je taky do 8.4. do půlnoci. Na vyřešené úkoly se můžeme podívat ještě jedním způsobem. Ten vám ukážu hned, vrátím se zpátky na hlavní obrazovku učebny. A můžu si prohlídnout úkoly ještě pomocí této druhé ikonky, která odkazuje na takzvaný disk Google. Disk je takové úložiště,
kde se vám ukládají všechny vaše dokumenty vypracované v učebně. Tady uvidíte ikonu disku, tady jsou vaše různé disky, tomu se budeme věnovat později, to nemusíte teďka vůbec sledovat. Tady jenom uvidíte poznámku Můj disk, Classroom, to znamená učebna, a kurz, ve kterém se zrovna teď pohybujeme. Teď jsme v matematice 6. třídě. A tady dole jsou vidět oba dva soubory, které Karel poslal, jo? Které jsem já jako Karel poslal. Takže první z nich, když otevřu, zase se dostanu na stejné místo s poznámkami a obrázek, když rozkliknu, tak bude, měl by být vidět rovnou z komentáři, jenže ten komentář tam teď není, protože už jsme ho před chvilkou vlastně odstranili. No, ale viděli byste ho tady i s těmi komentáři. Tak, tady se dokonce dá, i Karel může okomentovat svou vlastní práci. Jo, Karel Tajný napíše třeba toto mi dělalo potíže. A dá okomentovat. Všechny tyto komentáře já jako učitelka potom uvidím. Jo? Nemusíte to nějak ukládat, to se ukládá samo automaticky. Takže zavřu a jsem zpátky tady v tomto prostředí. Tak, kdyby se to náhodou někomu nedařilo, napište mi přes chat a já si s váma budu potom povídat. Jo?